Dámy a pánové, vítáme vás na palubě našeho portálu ulítněte.cz. Děkujeme, že jste si pro svůj let vybrali náš portál ulítněte.cz. Náš let bude směřován do obrovských výšek, cílovou destinací bude úspěch a bohatství. Prosíme vás, abyste při vstupu na palubu předložili registrační e-mail, který vás bude informovat o dění na palubě. Během startu a přistání se připoutejte bezpečnostními pásy. Protože přiblížení k cílové destinaci bude velmi dynamické a rychlé. Doporučujeme vám, abyste si bezpečnostní pásy nechali zapnuté po dobu celého letu. Prosíme též, abyste věnovali pozornost pokynům posádky. V případě turbulencí vašeho podnikání je možné sjednat si s naším kapitánem soukromou instruktáž. Na palubě vám nabízíme zdarma sledování odborných textů a videí. Cestující v business třídě mohou shlédnout i řadu odborných přednášek. Registrujte se a získejte informace, jak zbohatnout a vzlétnout k vysněným cílům. Váš let nasměrujeme koridorem minimálních nákladů a maximálních zisků. Staňte se členy posádky, která ví, že bohatství nemusí být podvod.